Zdravím vás, tady Farta, už jsem vám to dlouho neřekl, tak jsem vám chtěl udělat radost. Pauznu to z začátku a vítám vás u dalších bitev ze Shogun 2 Fall of the Samurai. Upřímně řečeno jsem vůbec dneska neplánoval, že bych něco natáčel. Nebo teda přesně řečeno ne, že bych natáčel Fall of the Samurai. Nicméně, když jsem se díval na videa od Boka, tak ano, i já jsem se rozhodl, že se na něho podívám. Tak mě to tak neuvěřitelně nažhavilo, že jsem si řekl, musím hrát. A dal jsem si tři bitvy, všechny tři natočím. Nebudu říkat, jak dopadnou. Nicméně, tohle není první bitva, kterou jsem hrál, tohle je ta druhá. Ovšem vzhledem k tomu, že za chvilku musím jít pryč, tak tohle chci rychle natočit, vyrenderovat, protože tahle bitva je nejkratší, rychle ho natočit, vyrenderovat, začít uploadovat, abych mohl jít pryč. Stál jsem zde proti hráči s nickem Loki? Ne. Kecám, Loki byl jiný. Šiši možná, nebo Kiši. Nevím, nicméně oba dva jsme měli, je to klasika 1v1, desítkový armády, jo. Měli jsme oba zhruba tak podobný armády, oba dva jsme měli Parrot Guns. Teda já doufám. Jo, Parrot Guns. Oba dva jsme v podstatě udělali úplně to stejné, začali jsme do nich pálit, jo. Jinak on, co se tady dívám, má jedny, má myslím dvoje Spear Levy. Dvoje. Potom nějaký Black Bear Infantry, White Bear Infantry dvoje a generála. Takže jsem v podstatě neměl žádnou jízdu, teda pokud nepočítám toho generála. Na druhou stranu zase uměl, nebo neuměl, mohl kantrovat tu jízdu dvěma Spear Levy, jedny nechal tady. Zřejmě kdybych, logicky předpokládám, kdyby mi do nich chtěl jít. A potom tady nějak to tak krýt. Co se týká mě, tak já jsem měl Black Bear Infantry, několika tedy, potom dvakrát Carbine Cavalry a dvakrát Yariki. A můj plán byl v podstatě takový, že tady budu na středu, kde mimochodem jsem měl první svoji elitní infanterii, kterou jsem získal v té předchozí bitvě, která bude následovat až po téhle bitvě, což možná vypadá naprosto dementně, nicméně já jsem se to tak rozhodl, že to natočím. Potom jsem tady měl ty Parrot Guns, generál a zase moje taková jakoby dvojice jíst. Můj plán spočíval v tom, že se zakempím na středu, nebo si tady udělám takhle líny a budu ho obcházet tady pomocí Red Bear a Carbine Cavalry. Kde mám jde? Jo, já jsem měl jenom jedny Yariky. Aha, tak to pardon. Tady ale, jak jste si mohli všimnout, jsem si všiml na poslední chvíli, že mi začal střílet těma Pearl Guns do té, tady do těch Red Bear, tak protože jsem to tady měl tak nějak nazhromážděný, takže jsem to rychle tak nějak rozmístil, natáhl co nejvíc a zabíral tady mezi tím Increase Melee Attack and Charge, no. Jemu tady mezi tím začali už pomaličku zdrhat ty Pearl Guns, protože, nebo začali se spíš prolamovat. A mezi tím já jsem se tady začal rozmístěvat a vzhledem tomu, že jsem viděl, že on se tak nějak začíná rozmístěvat, tak jsem se tomu uspůsobil, to znamená, že jsem nechal tady, mimochodem už jsem se skoro naučil to používat. Tady začala palba. Tady jsem se nedostal k tomu, že bych ho nějak obcházel, protože ti tam ještě zabírali tu budovu. Tady mu zdrá první veteránská jednotka a on se odpojil. Takže, jak vidíte, tohle je opravdu neuvěřitelně rychlá bitva. Popravdě řečeno jsem moc nepochopil, jako chápu, že ho to asi nasralo, ale takhle rychle, aniž by se něco událo, tak on se odpojil. Teď se omlouvám, že natáčím jako první takovouhle neuvěřitelně kurevsky rychlou bitvu, jenže jak jsem už říkal, musím jít pryč na nějakou půl hodinku, 45 minut, takže chci aspoň něco natáčet, nebo spíš uploadovat. A tím tedy končíme, no. Rozhodně se však můžete těšit, to vám řeknu rovnou, můžete se těšit na ty dvě bitvy, jsou daleko delší. Ta první je taková trošku zvláštní, protože v podstatě nic moc se neudálo, nicméně se to tak jako nějak vyvrnulo, že nakonec úplně ke konci až je to nejdůležitější a mezi tím on se tak nějak jako zdrhal, já jsem šel dopředu, zdrhal dopředu. A ta druhá bitva, to mám úplně neuvěřitelnou radost, protože jsem zabil. Protože jsem sejmul nějakého zasraného zakempeného kreténa, který se zakempil na kopci a já jsem ho stejně dál, jo. Je to sice dlouhá bitva, to znamená, že prvních nějakých, já nevím, kolik, jak dlouho to bylo, jak dlouho to trvalo, nicméně nějakých takových prvních 45 minut, ne, to se neděste. 75% bitvy je o tom, že on tam stojí a já se tak nějak rozmístuju a snažím se ho obejít.
A nakonec on pochopil, že fakt do toho kopce útočit nebudu jako úplný debil, takže sešel a já jsem ho naprosto obklíčil a sejmul, sice mi zabil generála a mimochodem dneska mám svátek. No a tedy už pohledem na závěrečný sumář, kdy jsem měl o 300 jednotek míň, 300 plus jednotek míň, tak jsem jich ztratil jenom 10 a to byli ti Perot Guns. Tak pardon, takhle Bear Infantry ztratili 2 a jedny Carbine Cavalry 1 a jinak největší ztráty měli Perot Guns. Na druhou stranu Black Bear Infantry toho nejvíc zabili, protože on už jo, tam šel a dostal totální sadu. A tím se s vámi loučím a za několik desítek minut začnu natáčet druhou bitvu.